Svatá hora se pyšní novými varhanami. Aby k jejich stavbě vůbec mohlo dojít, bylo třeba vybrat velkou částku peněz a obětovat mnoho času. Tohoto úkolu se ujal Matice Svatohorská, spolek přátel a dobrodinců Svaté hory. Stavba varhanám trvala 10 let od podpisu smlouvy s panem varhanářem Vladimírem Šlajchem až nyní do instalace a požehnání. Museli jsme na varhany vybrat 15 milionů korun, což byla samotný nástroj, a další peníze, což byly skoro 4 miliony, jsme museli zaplatit za technické úpravy na kůru a na půdách, které se musely zateplit, a muselo se tam udělat nová podlaha na kůru. 1. prosince proto na Svaté hoře proběhlo poděkování dárcům, kteří na stavbu varhan přispěli, ať už finanční částkou nebo adopcí jednotlivých píšťal. Zapojily se firmy, různé spolky i jednotlivci. Proč jsem se rozhodl být dárcem, to je poměrně jednoduché, protože se považuji za příbramského patriota, i takového brdského příbramského, a v podstatě to, co nám tady vlastně po tom pustošení totalitním zbylo, tak strašně moc chci podporovat, a proto jsem se rozhodl samozřejmě přispět i na dostavbu našich krásných varhan na skvělé Svaté hoře. Pro dárce byl připravený bohatý program. Slova díků zazněla i z úst pátera Davida Horáčka. Ten jako svatohorský duchovní dárcům také požehnal. Požehnej vás všemohoucí, Otec i Syn i Duch Svatý. Následoval slavnostní koncert, při kterém si přítomní poslechli varhany v celé jejich kráse. Hraje se mi dobře, úžasně, jsem moc ráda, že jsme nové varhany dostavili a že já mám možnost na ně vyzkoušet všechny zvukové kombinace a hrát při nich i na koncertech i při bohoslužbě. Po skončení slavnostního koncertu měli návštěvníci možnost podívat se sem na kůr. Tady se mohli s varhanami blíže seznámit. Varhaníci jim ukázali, jak náročná hra na varhany je, a někteří si na ně i zahráli. Mimo prohlídky kůru byl připraven raut. V kapli svatého Ignáce zástupci Matice Svatohorské přidali dárcům certifikáty a adoptivním dárcům také pamětní píšťaly. Varhanám i dárcům už bylo požehnáno a teď jen zbývá všechny pozvat na Svatou horu, aby si nové varhany přišli poslechnout na vlastní uši. Magdalena Studená, GYM TV, Příbram.